Veselí, budeme se veselit. A vy jste přišli požádat o klíč k hodům, tak aby se hody mohly otevřít. Nejmenší nám letošní Bystřické hody otevřeli, pan starosta je přivítal, podle mých zpráv tam všechno proběhlo na jedničku. Na toho beranty. Ale na nich jako na nich. To je jedno na druhou.
Nejval, pitomostmi jim navrhoval. Její rating je vynikající, vždyť vina Berana je do nebe volající. Přesto druhý den v posteli údivem žasnuli. Vyplodí. Úspěchy slaví často lstí. Je Katova obživa. Likavné úředníky krutě mučit. Mu pomohli vstát, trenýrky nahoru však nemohli dát. Hovino, jak cep v nich trůnilo, vyloženě si rochnilo. To bylo na manželku příliš. Stačilo jenom vy... Nebude. Může se stát, že pro vás místo nezbude. Konejte svou práci. Špatného, když likvidují zbytky dřeva. On všechno řekl, doufám, že se z toho nevyvlekl. Vidím však, lejstr nemáte, tak s dovolením.